Asi 100 civilistů z oceláren Azovstal v Mariupolu se podařilo během neděle evakuovat. Hned poté ale ruské jednotky pokračovaly v ostřelování komplexu. Do jeho útrob se před lety podíval a nafotil industriální fotograf Viktor Mácha, který je teď hostem DVTV. Dobrý večer. Dobrý večer. Je Azovstal nedobytnou pevností? No to nejste první, kdo se mě na to ptá. Je pochopitelně dobytnou pevností jako každá jiná huť v Sovětském svazu, no v podstatě v tom bývalém sovětském bloku. Čistě laicky, když jste před lety ten komplex procházel a fotil, říkal jste si na některých místech, toto by mohl být nějaký bunkr, tady by se dalo schovat? Ne, podívejte, jestli to sám znáte, když jedete někam na dovolenou, tak vás zajímají přece jenom vysoké PC konvertory a válcovny a CO kryty je to poslední, co byste řešil. Takže opravdu toto jsem vůbec nevzal v potaz a soustředil jsem se pouze na povrchový areál. A teď zpětně, když se nad tím zamýšlíte, jak jste to tam procházel? Víte co, každá huť má, nebo každý průmyslový areál má v suterénních prostorech nějaký CO kryt. A ten CO kryt vždycky odpovídá velikosti toho dotyčného areálu. Takže pakliže Azovstál, jako tady vidíme, pojmou nějakých 30 až 40 tisíc zaměstnanců, tak se dovedeme představit, že to není standardní CO kryt, jaký máme třeba pod školou a podobně, ale je poměrně větších rozměrů. A představuju si to laicky vlastně správně, že pod tím areálem je tady nějaká velká síť chodeb a bunkru, kde vedou třeba nějaké trubky nebo nějaké technické zázemí? No, já myslím, že se ptáte dobře, ale na špatném hrobě. Jo, jako CO kryty skutečně nikdy nebyly mojí doménou. Nicméně, já jsem se na toto téma bavil se svým kamarádem v Mariupoli, který pracoval na železárně MMK, která je ta na severu a zůstala na jihu, tak ten mi potvrdil, že pod Azovstalem skutečně je několik krytů, které spojují tunely, ale jsou to tunely ryze technologického charakteru. Které jsou možná tak velké, že tam projde prostě zhrbený člověk, možné narovnat, nebo nejsou to nějaké prostě velké šachty. Tak, když to porovnáte s těmi snímky, které kolovaly na internetu, tak to už je taková trošku science fiction, vypadá to jak někde přestup na můstku, jo, tak takhle ne. To máte na mysli ty snímky, které nebyly pravdivé, které tak. se šířily po internetu, že to nějaká skrytá základna FBI nebo něco takového, tak. Což bylo vyvráceno, abychom to uvedli na pravou míru. 19. dubna jste na svůj Facebook napsal, je téměř jisté, že ze železáren nezbyde nic. Překvapuje vás, že i po těch zhruba 2 týdnech ještě není stále Azovstal dobyt? Svým způsobem ano. Myslel jsem si, že na to Rusové vlítnou poněkud ruštěji. Jo. Nicméně je třeba si uvědomit, ano, co mě překvapilo, tak zhruba tady se podíváme na vysokou pec, to je jednička, dvojka, až tam dál, takže tyhle tři zůstaly skutečně takřka nedotčené. A to mě opravdu překvapuje, že přece jenom je to poměrně velká dominanta a když už bych nějaký závod odstřeloval, tak bych měl asi co dělat, abych se vyhnul něčemu takhle masivnímu. Takže tady ty tři pece, ty jsou nedotčené. Co hodně utrpělo je válcovna plechů, to bylo vidět i na nějakých posledních snímcích ze včerejška a ocelárna. Ale když se podíváme na ty vysoké pece, jak to vypadá v těch útrobách? To je prostor, kam se třeba dá schovat a je to tak masivní kryt, že si dokážete představit z toho, jak ten prostor ne, znáte, že by tam mohl někdo být? Ne, prosím vás, to nejsou žádný kryty. Jo. Tady máte zavážecí výtah, tady máte licí halu, což je v podstatě něco podobného, jako tady máte v ekonomii. Jo, akorát jinými slovy, ono by to nebylo úplně strategické asi bombardovat. To je prostě asi dominanta. No jednak a hlavně ta dominanta se dá velice dobře znovu využít. Ať už tím nebo oným režimem, který Mariupol dostane pod kontrolu. Protože o tom se hodně píše v těch posledních dnech, že právě i motivace ruského režimu je nezničit ty železárny a ocelárny komplet, protože pokud se Rusům podaří to území komplet okupovat, tak bude možné to využívat. Myslíte si, že to je ten plán? Plán. Je to takový vítaný bonus. Jo, on se tak jako vyskytuje takový narrativ, že Rusové kam vkročí, tak všecko zničí. Jo. Nicméně to se týkalo zejména Donbasu, kde skutečně probleskovaly zprávy v roce 2014, když došlo k anexi území nebo anexi k vytvoření těch dvou lidových republik, takže železárny jako třeba Alčevsk nebo jinak Kyjevo srovnali separatisté se zemí a není tam nic. Já jsem toho byl taky tohoto názoru zpřízněn. Nicméně před nějakou dobu se mi ukázalo od velice důvěrného zdroje, že ty železárny byly za pomocí ruských peněz poměrně
poměrně významně modernizovány a už od roku 2015 tam probíhá čilý obchod s asijskými zeměmi. A také podle britského ministerstva obrany by ten plnohodnotný útok na Azovstal znamenal také velké ztráty na ruské straně, což by mohl být další argument pro to, proč možná to není úplně ještě srovnáno se zemí. To si nemyslím, že by spolu nějak souviselo. Jo, že vás přerušu. Konec konců můžeme to vidět na tom severním závodě MMK. Jo, ten jako, tak jako padnul v řádu dnů a zkrátka takřka bez jediného výstřelu. Jo, takže... Čili vy si myslíte, že Rusové se nějakým způsobem v těch posledních letech, podle toho, co o tom víte a co jste si zjišťoval, připravovali na tuto variantu, která teď nastala? A teď vím, že hodně spekulujeme. To bych vůbec nerad komentoval, protože netuším. Ty fotky Azovstalu působí opravdu monumentálně, že je to prostě obrovský komplex. Je to vlastně takové město ve městě? Jak už jsem řekl na začátku, jako každá jiná huť sovětského charakteru. No, tak zeptám se jinak, je Azovstal, ocelárny a železárny v něčem odlišný od jiných podobných staveb v Evropě, ať už východní nebo západní? Ne. Ne, je to opravdu standardní železárna, jakých se vyskytují na území bývalého Sovětského svazu opravdu desítky. Jo. Bývalého Sovětského svazu nebo celého východního bloku? Východního bloku. No, víte, možná proč se na to ptám, narážím na to, že mnozí z nás asi byli v tom industriálním prostoru v oblasti bývalých vysokých pecí v Dolních Vítkovicích v Ostravě, tak jestli si to můžeme představit vlastně jako podobný areál, jenom asi větší. Dobře, jenomže tak Vítkovice, že už jejich historie se datuje někdy do 19. století, když to Azovstal byl postaven v 30. letech v rámci první pětiletky Sovětského svazu. A nesmíme zapomínat na to, že byl zcela zničen během druhé světové války a pak znovu postaven. Jo, takže je takový robustnější. Něco jako konec konců nová huť Klementa Gottwalda toho času ostravská huť. Když jste procházel naposledy v roce 2016 tím areálem, tam se dalo chodit vlastně bez omezení? No, ne, to opravdu ne. To opět jako v každé jiné železárně vás doprovází celá tlupa sekuriťáků. A... No ale vezmou vás tam, kam chcete? Protože ne. Ne, vezmou vás tam, je to opravdu omezené. Kam dovolí. Ano, ano. A co dovolí, co nedovolí? No to už záleží opravdu huť od hutě. Jo, tady zrovna to byl takový dost nešťastná schoda náhod, že zrovna tou dobou se tam střídali ředitele, takže ta omezení byla opravdu velká a z plánovaného celého denního focení jsem tam asi 4-5 hodin. Proč vlastně nedovolují se podívat do některých oblastí? Je to bezpečnost. Bezpečnost toho fotografa nebo toho návštěvníka. Nemají strach, jakože byste ohrozil něco v tom procesu? Je to oboustranně bezpečnost fotografa, ale i bezpečnost všech těch, kteří v tom provozu pracují. Protože vy tam prostě do nějakého prostoru vstupujete a tím pádem narušujete ten zaběhnutý charakter pracovního dne. Jo? Když jste popisoval, že ty železárny byly během druhé světové války zničeny, následně tedy znovu vybudovány během té první pětiletky. Tak ale když jsem se díval na některé ty vaše fotografie, tak mi přišly ty budovy jako lidově řečeno hodně za zenitem. Mýlím se? Nemýlíte, ale takhle vypadá skutečně valná část východoevropských hutí. Máte srovnání se západoevropskými hutěmi? No i s americkými. A ten rozdíl je patrný? Je evidentní? Ku podivu není rozdíl, a doufám, že se na mě moji američtí kolegové nebudou zlobit, mezi americkou a ukrajinskou hutí, ale je velký rozdíl mezi, dejme tomu, Bosnou a Holandskem. To je skutečně propastní rozdíl několika desítek let. Tady na mě to, tahle fotka působí, že to není prostě něco jako supermoderního. Tak to se tak jako zdá, to je to zrovna, co vidíte, je nejnovější vysoká pec Azovstalu, která prošla modernizací v 86. roce, tuším. Čili to je jejich pícha, kdybych něco takového tam řekl, tak mě nepustí vůbec nikam. Ano. Znovu se vrátím k těm Dolním Vítkovicím, když jste říkal, že prostě ta historie je jiná. Dokážete si představit, že něco podobného ukryt, ať už civilistů nebo vojáků, prostě to, že
ten prostor je obléhán a není 14 dnů dobyt, by šlo vybudovat prostě v jakékoliv huti tohoto typu nebo ve vysokých pecích tohoto typu? Je to vůbec představitelné? No určitě ne ve vysokých pecích, ale v huti ano, pokud byste zakládal tu železárnu od píky na zelené louce, pak ano. Ale v momentě, kdy už máte provoz rozběhnutý a máte tam desítky propletených a navzájem spojených budov, tak skutečně už jako nevyhloubíte nic. Vy dokážete z toho, jak znáte obecně prostory, tyto industriální prostory, odhadnout, ve kterých místech se ti civilisté, případně vojáci, mohou ukrývat? To bych si úplně netroufnul říci, ale domníval bych se, že to bude pod nezastavěnou částí výrobních provozů. Když jste byl naposledy, protože vy jste byl vícekrát v Azovstalu, a naposledy jste tam byl v roce 2016, čili 2 roky po ruské anexi Krymu. Bylo to patrné nějakým způsobem na tom provozu, protože i ta frontová linie, co se týče separatistických bojů, byla nedaleko Mariupolu a nedaleko té oblasti. No tak samozřejmě, tak v provozu panovala poměrně velká nejistota, protože, jak jste správně řekl, frontová linie se nacházela zhruba 1,5 km, jo, nebo 2 km za plotem železárny. A v noci z mýho hotelu, který se nacházel nedaleko, skutečně bylo slyšet ostřelování, tak říká neustále, takže ano. Čili to bylo jenom tím ostřelováním, nebo nějak se to projevovalo i na samotném tom provozu těch železáren? No, tak víte co, je to huť, je to čistě utilitaristický provoz, takže tam ocel musí téci, ať se děje, co se děje. V rámci těch oceláren a železáren v celém tom, řekněme, východním bloku nebo v zemích bývalého Sovětského svazu je Azovstal něčím mimořádný, nebo je to taková průměrná stavba, průměrný komplex tohoto typu? No tak průměrná, co do objemu výroby je lehce nadprůměrná, ale jinak ničím nevyniká. Tak já vám děkuji moc za rozhovor a za návštěvu DVTV. Díky, na shledanou. Děkuji.